Tož vítám farmáře a farmařky. Sběru balíků, bo měl jsem nějaké menší technické problémy. A mi to začalo tady bugovat, vyhazovat, tak jsem to nějak neto. Takže jo, tak pokračuji v tom sběru těch balíků. Takže to musím odvozit. A už tady můžu začít něco pěstovat. Takže nějak mě to začalo vyhazovat, nevím, zkoušel jsem mod Fast Tracka, který jsem přemýšlel, to bude asi on a on to nebyl. Takže nevím, mám tady nějaký problém. Mě to nějak vyhazuje. A myslím si, že to nebude tím, že to tady mám, ne hodně, mám to tady akorát, ale... Mám, že... nějaký větší, nějaký to, že by musel něco povyhazovat, nějaké mody, což nechci. Takže, jo, jdu na to, teda na ty balíky tady. Ty balíky tady mám dost, prasatům dovezu fůru aspoň k ovcím. Já mi to, nevím, nějaký problém, to mi to, vyhodilo. Mám, že to nebude dělat pořád nějaký problém. Strany. Tady ne, není to reálný. A tak se zbírám teď ty balíky a už to konečně zmiznou. Ty vole, to je zarostlek. Malec. Jo, to pozbírám a... Prostě pozbíráme z těch balíků dneska. A teď tu fůru asi odvezu k těm ovcím. Takže ovcí nemám... Nemám ještě ani fůru. Možná jo, to ani nevím. A vím tam aspoň fůru u těch balíků. Vyrval vezmám. A volno. Ať máme to jedno pole čistý, tak já to hodím. Hodím tady ještě k těm prasatům teda. Pak ten zbytek vezmu k těm ovcím. Alebo jedno to pole, že bychom... A ne, hoď to. No, tak to jedno pole hodíme. Tady k prasatům a... Tak flákneme. Flákneme těm ovcím, protože musíme taky mít nějakou slámu na ten hnůj. Já nevím, kdy mám tady hnoj, kurva, těch prasat. Jaký balíky už tu máme, kdy tu máme hnoj vůbec. No, to vyšlo. Malý kopí nějaký rozmetrlo. Stočím, že? Stočím to. Jo, dobrý, paráda. Takže... Tady mu to mám tam prdel. No, budu to odvést nás pak těm ovcím. To vypadalo těm ovcí, tak já pozbírám zbytek balíků a těm ovcím se podívat, co mi sbírat.
souhlas žole. Может, на этом 40.
koní, vole. Mám 200 koní. Malý traktor, no. Střední. Ale už to bude skodlamu. 170 koní to má. Co mám tam, vole. No, uvidíme, buď to bude pičovina. Ale hele. Buď se. Ale jdu pro to a... Tak to začne fungovat. Vybrák. Kde on je? On je tady zašitý. Asi něco udělám. Zkusíme uvidíme.
Jo. Hrajou. A se potom jdeme na tu kukuřici, kterou musím udělat. Dalším videu se určitě podíváme na tu kukuřicu. Aby má hodně trapné zavažení. To se podíváme v příštím videu na tu kukuru. To musíme už nějak rostlo, tak jo, tak v dalším videu teda ahoj.